Vítejte u druhé části, třetí epizody Hesoyam Dungeons druhé série. Naše družina v minulé části skončila překvapení, kdy šli spát, užili si trošku večer se zvířatama. Teď nám zrovna někdo napsal, že tady ty epizody jsou, když jsou svetovaný, takže možná občas i jste vlastně. A tak doufám, že se bavíte, no. Teďka teda to skončilo tak, že na ně naběhli zvířata, že v noci někdo podpálil les. Takže my si to odehráme ještě znova. Družino, vy spíte a z ničeho nic se rozrazejí dveře. A slyšíte, jak tam ty zvířata naříkají, jak tam jsou rány od souboje, jak tam vlastně pleskání mečů, jak tam jsou výstřely magie, jak tam slyšíte tam, jak se zařezávají meče do masa a přiběhne, kdo to byl předtím, Karl to byl? Karl. To Karl, přiběhne Karl a řekne: "Je to prdeli, vojáci přijeli, že chtějí posekat na ten les, protože jim přichází v tom jít do Ladiru." Cože? Vstávejte! Kdo? Jaký vojáci? Vojáci, armáda! Koho? Já nevím, kdo to kurva je, vybíhám, jsem ježek! Vybíhám ven bez trička. Kurva! Já si beru věci ježek. A tak... Normálně vybíhám. To si se oblíkám a jdu taky ven za Chrisem. Taky beru věci všechny své. Oblíkáte si zbroj? Jo. Já taky. Okej. Okay. Ty už chvilku jako čekáš u těch dveří a jenom vidíš, jak můžu tam. Narso asi dává svůj novou zbroj. Trvá to nějakou dobu. Jseš vynervovaný z toho. Makej, a já už tak jako se rozlížím, co tam udělám, až vyběhnu. Tak, otevřete dveře a vidíte ty vojáky, jak tam jeden jde a takhle zapíchne jednu srnku. Že vidíte, že ty zvířata se brání. Vidíte, když se podíváte nahoru, jak tam kozák lítá na té svojí sově a stříží takhle kouzla a z ničeho nic odletí na druhou stranu, snaží se to tam hasit jak vrtulník, ten vlastně hořící les. Vidíte vzadu, v dáli, jak hoří ten les, vidíte, jak čoudí do vzduchu a vidíte, jak vám přichází menší jednotka vojáků, abych to popsal. Kolik tam je těch vojáků celkově? Kolik tam vidíme? Vidíte 5 vojáků. Vidíte, že dva z nich jsou lukostřelci a zbytek má prostě zbraně na blízko. Vidíte, že mezi nimi je jedna žena a vidíte, že vzadu je takový nejostřílenější voják. Vypadá, že prostě tu bitvu zažil, už vypadá, že má vyšší hodnost a vidíte, jak jim jenom Billy říká: "Kdo mi najde druhou hlavu, tak ho pozvu na pivo." Takže běžte tamhle. Několik těch dalších vojáků, co bylo s ním, se rozutíká a teď je jenom ta jednotka, kde jich je 5. A vy teda vylejzáte a co budete dělat? Co přímo před náma? Ještě vás asi nevidějí. Koukají jakoby takhle rovně směrem a vidíte akorát Karla, že tam naběhnul a že se jim tam postavil. Okay. Musíme se mnout, ne? No rovnou a já jdu hned to plní střílet. OK. Tak si hoďme na iniciativu. První souboj, druhý části, třetí epizody Hesoyam Dungeons. Družina vylejzá z chaty. Co tak mračíš? Jo. Oni jsou úplně nervózní. Já jsem se soustředil, kámo. Družina, jsem se sice posral. Družina. Už je borůvku. Družina vylejzá z chaty a vidí několik těch vojáků. Vidí Karla, který tam přiběhnul doprostřed a říká jenom: "Stůjte nebo chcípnete, svině!" A křičí tam uprostřed. A vy teda můžete něco udělat teďka. Jste jakoby první v pořadí. OK, co teďka ještě uděláte, než začne ten fight, Karl tam řve, tak někdo z vás může začít. Já chci použít kouzlo požehnání. To nikoho... Ne. Oni o tom furt nebudou vědět. Není to hlasitý kouzlo nebo takhle, takže když to uděláš, tak furt budete v utajení ještě v tu chvíli. Tak já začnu. No. Tak to popiš. Požehnání. Já si můžu vybrat teda 3 tvory, kterým to chci dát, který si pak budou moct hodit to plus K4 na ten útok nebo záchranný hod. A Karl je ode mě taky 6 sáhů, viď? Jo. Tak já si tak jako pokleknu a styčím svoje paroží. Tam jsou dva srnce. A soustředím se jakoby na Chrise, Narsely a na Karla a předám jim jako svoji sílu, svoji podporu do těch hodů. Tak jako jsem, jenom se mi rozzáří ruka a to světlo se rozplyne tak jako tajemně, nenápadně do nich. Jak to kástíš, tak zjistuješ, že nemáš sílu, protože se nepomodlil, ale Moradin ti volal v tu chvilku, protože druhý den.
Ale počítá, ale Moradin ti volá takhle z nebe, ti jenom říká: máš to mít. Dostáváš fotku, sílu. Díky. Protože je 10 odpoledne. A nevím, ona je nějaká noc nebo něco takového, brzký ráno. Je brzký ráno, prostě ti to dá, tady nemusíme zdržovat. Ty teda očaruješ takhle, koho, že jsi říkal, že jsi ti očaroval ještě jednou? Karla? Karla, Narcely a Krise. OK. Karl cítí úplně husinu. Neví vůbec, co to je, cítí se silnější. A vy cítíte takovou energii, vibrujete klasicky, jako vždycky tady vibrujem. A další, teda kdo začne? Já jdu na to. Mm-hmm. Já jdu použít sežhující paprsek. Sežhující paprsek. A využiju tu K4 od Hordura. A jdu si házet teda na trefu. Ty paprsky rozdělím, mm-hmm, určitě, ale nejdřív se trefím. Takže první, kritická 20, bez podpory. Chceš nejdřív říct, koho budeš trefovat? Pevně. Chci mu toho lukostřelce. Dali nahoře? Je to to nahoře, prvního. Mm-hmm. Mám ho rovnou házet na damage, nebo... Klidně, ať v to nemáme zmatek. Okej. Šest. Dobrý. Okej. Okay. Teď ještě řekni další, než to odehrám. Hodně. 20 celkově. Ale jakože nehodil jsem 20, ale normálně teda 20. To tak. První jsi hodil kolik, jsi říkal? To byla kritická. Okej. Tak já se jdu hodit na damage, teď na tu druhou. A toho druhého chceš taky na to nahoře? Jo. Okay, protože samozřejmě nedorazil. 4. 4, okej. Okay. Na druhou mám 19. Mhm. A jdu na damage. Na koho chceš? Že na tu, tady, za tím kamenem. Já to dám po toho pod ním. Po toho pod ním, na yes. Tu ženskou. Yes. Okej. Okay. Tu ženskou. No, 7. Já vlastně, jak jsem dostal tu sílu, tak mnou začne proudit ta energie a využiju něco jako echolokaci od Pelora, který na ně vlastně vidí, takže jsem takhle zavřu oči, začnu se na to soustředit a začne to takhle ze mě lítat. A zpoza těch stromů to takhle na ně začne padat. Já vždycky řeknu jednou, že má něco naváděného, nebo takhle on si to pak chytí. Tak jo. A jde to s tvých rukou? Jde to... Jo, jde z mých rukou. Chris stojí a ani vlastně nemíří a letí to z něj. A oni tam zrovna stojí a teď tam ten ježek řve na něj a tak pojďte, zmrdí! A oni za sebe takhle koukají a teď je to ježek. A ten seržant jenom řekne: jelej, sestřel ho. A v tu chvilku. A nestihne vystřelit bystřej ten šíp do vzduchu. Začne tomu Lukoš učišníkovi jakoby hořet ten tu zbroj, co má na sobě, začne se takhle to jakoby začne za sebe sundávat, vidíš ty popáleně, začne tam řvát. Ale co to kurva bylo, teď letí ta další. A na tu ženskou, která je zrovna v pozoru a kouká, neví co to bylo, tak jí to trefí přímo do toho chest plateu. A vlastně to trošku jakoby odrazí a má jakoby popálení trošku na krku, zařve, teď všichni tasej zbraně a teď už jedeme normálně podle toho. A já se dohodím na Wild Magic. OK, hoď se na Wild Magic. 8, dobrý. 8, tak nic. Dobře, do piči. Tak, Hordure. Dobře, do piči. Teď začínáš ty, co budeš dělat? A klidně u toho můžete jim mluvit a takhle. Tak já popoběhnu takhle na kraj toho křoví, nebo toho stromu, co to je. A použiju na toho prvního vojáka, úplně nejbliž k nám, jakoby. Použiju rozkaz uteč. Na toho prvního, co je nejblíž. Jo. Ty přibíháš, oni vás teda vidí, protože jste nebyli nějak jako schovaný, jenom koukali jiným směrem, ty tam přibíháš, zařveš ten rozkaz. Co říká, uteč? Uteč. A mám přehodit kolik? 13. Na moudrost. Nemusíš na tohle kouzlo soustředit? Ne, na tohle ne právě. Není? Okej. Okej, já to nepřehodil jsem to ani jo. Takže víš, jak ten voják jenom taky tasí tu zbraň, když než uteč a on... A běží pryč a... On teďka nemá kolo, takže nebude nic dělat, ale potom až bude mít to kolo, tak poběží. Pojď Karle, dej jim to. Tak další teďka je Jelen. Jelen si řekne: Ježiši Maria, to nás musí budit zrovna, když mám kocovinu do prdele.
Jelen to naběhne přímo na toho, na toho archera, který tam je, který nedostal ten hit. Ten archer jenom zmatený takhle s tím lukem, podívá se a ten Jelen jenom ty dostaneš zmrde a chce ho trefit. A on má teda tady jenom bite, že bude kousat, takže 13, trefuje se. Má, jaký má damage, vole, Jelen? Jelen má damage 1d4. To není moc dobrá armáda. Přiběhne ten Jelen jenom. Ty zmrde, mě nebudeš budit. A tomu týpkovi se zakousne do boku, do těla Jelen. A on jenom, kurva, slez ze mě! A začíná tam jako sundavat a ten Jelen jenom. Něco tam mele, tahat to maso. Nikdy v životě jste neviděli Jelena kousat. Tak dobře, další je Narcelia. Narcelia, co budeš dělat? Když mám speed 10, doběhnu k němu, jak je ten Jelen, tak k tomu typkovi. Ne. Ne? Ale máš luk, když tak, jo? Jo. Takže se beru luk. Beru si luk? Jo, a zkusím to tvoje 1k4 k tomu. Uh-huh. Okej, okay. Chceš střílet odsaď? No, by mě, no, asi jo. Okej. Okay. Ne, počkej, já si trošku popojdu, abych pak mohla třeba k ní. Kam jsi chtěla? Takhle, jak je ten, tak ta zatáčka, tak za to, jak je ten keříček. Jakoby já to nepoznám, musíš mi říct. Cože? To mám z toho poznat. Před toho jezevce, jakoby blíž k těm kamenům, nebo co to je. Musíš říkat dopředu, dozadu, doleva, doprava, ne? Jo, přesně tam se myslela. To poznám, vole. Tam, jak je ta zatáčka. Je to zatáčka, a to se stane. Jo, tak okay. Dobře, hoď si na trefu. Četl jsi si to moje požehnání. Teďka, 11. 11? Mhm. Netrefuje se. Narcelia přibíhá a jak přibíhá a snaží se vlastně v běhu střílet. Tak chce střílet, chtěla střílet toho archera? No, jak je u toho ten Jelen. U toho Jelena. A jelikož ten týpek teďka fajtí s tím Jelenem, říká se ze mě, ty spůro debilní, a tak ho mlátí. Dá mu granátu tomu Jelenovi a on au. A ty střílíš tím lukem, tak on jak ho zatáhne vlastně. Tak kvůli tomu, ty ho netrefíš, kvůli tomu, že Jelen ho pořádně zatáhne. Vš, prolítne šíp. A další je Karl. Pojď, Karl. Požehnáním. Karl má požehnání, jo, nezapomeň. Karl má požehnání. Do píči. Ty vole, kam. Ty vole. Ten je tam úplně nastoupený, ale. Může dát třeba stealth a tak. Karl má speed 3. Do prdele. On mě speed jak já. Takže on si dá sprint, aby dal 6. Karl udělá jenom, smrdí! Chce schovat do toho kroužku a přijede tam jenom. A nic se nestane, protože tam nedoběhnul. Tak jo, další. Kámo, to je masakrou strašně. Další jsem já. Takže, tenhle ten voják, která je teda očarovaný tebou a zdrhá pryč. A on jenom zničuje nic. A on, sorry šéfe, já nevím, co se to děje. A běží pryč, kurva, běžím sám, do prdele. A utíká, tak. Další teda je ta typka, tak ta půjde na Karla a ta přibíhá k němu, typka tasí meč, chytne Karla nebo švihne Karla, Karla se snaží schovat do toho klubíčka, vidíte, že Karl leží a trošku se bojí, bojuje trošku, ta ženská má prostě furt ten meč jakoby zapíchlej v něm, on se snaží jako odstrčit ten meč a snaží se totálně zpevnit a ta ženská jenom ho takhle sundá z toho meče a mrdne s ním vozem. Karl spadne, jen si na vás podívá. Kurva. Karle, ne! Karle! A Karl je mrtvej. To byl hrdina. Tak, další je teďka... Karl, ne? Další je teda ten šéf, teda jenom stojí a nic nedělá. Takhle si odflusne a kouká, jak bojuje ho jako jednotka, jen takhle ukazuje každému, kam má jít a tak dále. A nic nedělá. A ten archer, který je zraněný, ohořelý, se takhle sundává ten oheň, vidíte, jak má popáleniny na ksichtu, jak vytahuje luk a... Na Krise úplně nevidí, bych řekl, ale bude chtít trefit Narcelio, protože na ní má dobrý rozhled, tak je takhle, jsou ve stejný úrovni, on je na té skále a ona na té skále, takže ji bude chtít trefit. Kolik máš? 15. Tak jo, to se trefuje. A ty jak tam, ty vidíš, jak Karl umírá a jak se tam pere Jelen s tím vojákem a koukáš do všech stran, tak zrovna nedáváš pozor a neuhejbáš a přiletí ten šíp a trefí tě do ramene. Karl, ne.
Jsi měla hrát se srdcem. OK, další kolo. Kolo damage. Máš tři. Já jak vidím, jak Karl zmodral a padl na zem mrtev, tak se naštu. Vzpomenu si na všechny krásné chvíle, co jsme spolu prožili, jak ve srubu, tak mimo srub. A začnu tvořit barevnou kouli. A bude to kyselinová koule. Aha. Budu měřit na toho, kdo zabil Karla. Chci se pomstit. Takže na tu typku, co u něj stojí. Jo. Vidíš, jak takhle má to jeho tělo a kope do něj a ještě se tak jako vysmívá tomu tělu. Takže na trefu. Říká jenom, ty vole, ještě v životě jsem nezabila mluvícího ježka. 18 plus 7. To se trefuje. A na damage 14. Vidíš, jak má tam kope do toho bezvládnýho tělíčka toho ježka. Flusne si na něj. No jak to vidím, tak začnu takhle u boku tvořit tu kouli. Vystřelím to. Prorazí to, rameno jí to prorazí. A pak nevím, nějakým zádným způsobem si tu kouli přivolám zpátky a prorazí to zpátky. A padne na zem mrtva. Nastojí, kouká na to tělo a z něčeho nic prostě z koruny stromů, protože na ně nevidí. Prolítne ta koule kyseliny, která udělá díru do té koruny. Urazí to rameno, mají to rozleptá to rameno jenom. A pak zpátky. A jak padá, tak ta koule na ní vlastně zůstane. Vidíte, jak pomalu prostě to tělo se rozežírá a zůstávají tam potom jenom úplně takový blivajs, takový prostě zbytky toho všeho. Kosti se jí rozežírají a takhle. A oni jenom, kurva, teď chcípnete. Tak jo, další je Boris Jezevec. Wild Magic 18. OK, to nám zapomněli. Boris Jezevec, tak on to prostě chargene na toho lukostřelce a půjde po boci Jelenovi prostě. A vidíte, jak on jenom běží, jo. Běží ti po těch zadních, protože jste si všimli předtím, že běhá po těch zadních, jo. A běhá a stoupne si těsně za Jelena, protože jsou prostě přátelé. Další teda je Hordur. Hordur, co budeš dělat? Já si počkám tohle kolo a budu se soustředit na to požehnání, no, teďka. Že jo? Já to nechci nabíhat sám, jenom s parožím. Já mám kuši. To bys mi musel pak hodit jako akci. Tak jo. Teďka vynechávám. Nebo ke mně můžeš přiběhnout a vzít si tu kuši. Můžu přiběhnout a vzít si kuši od Krise jako akci? Nebo mi ji musí dát on jako akci? On ji má asi někde viditelně, že by si o ně mohl vzít asi. No tak zkusím to, no. Tak jdu ke Krisovi a vezmu si ho kuši. Když s ní nejseš, si umístní, nebo ne? Já nevím, to není lehká zbroj. Lehká zbroj. To zbraň, jednoduchá. Jo, je. Jo, tak můžem se všema. Máš lehkou kuši, ne? Lehkou kuši, 1k8. Ok, no. Tak přibíháš ke Krisovi a ani se ho jakoby nezeptáš, prostě mu to vezmeš. Mm-hmm. Aby to bylo takhle jakoby daný, protože on ti to nemůže dát. Vlastně v zápolu souboje asi se neptáš. Bereš si to od něj? Tak jo, to bylo všechno? Jo. Takže teďka je Jelen. A Jelen bude chtít... Pojď. Jelen bude chtít zaútočit. Jelen bude chtít trefit toho týpka, vezme takhle ty rohy, bude ho chtít trefit. A ten týpek takhle si chytne to paroží a odstrčí toho Jelena. A dost! A Jelen nic neudělal. Tak, Nerselio, co budeš dělat? Já jsem stealth. A pokusím se o sneak attack na ní. No hele, tady tě všichni vidí. Všichni vidí, i ten nahoře. Jako jo, že jo, tady jo. Maximálně ten borec, který je očarovaný a na toho bys měl výhodu na útok už tak jako tak. A na něj sníka tak jako můžeš dát, jestli chceš na toho borce, co je vzadu. Na něj rozstřelem, veď? Jo. Tak jo, tak na něj. Tak jo. Tak jo, tak počkej. Proč se nemůže bránit, že jo, takže na něj můžeš dát ten sníka tak. Já se netrafila. Kolik jsi dělal? 8. 8. A přičetla se k tomu něco? Jo, ještě to mám do tebe. Tak 12. Já jsem hodil úplně stejně jak můžu. Bohužel no. Ježíš, snažte se trochu. Já si s tím Lukem moc neumím. Ale střílíš na ní s výhodou. A jo? Jaj. Tak 14. 14, trefuje se. Jo? Mhm. Tak super. Tak jo. Pojď se na damage. To je jedna. Jako on reálně, ještě... kámo, ten srnec udělal víc damage jak ty a toho hryzl. A teď mám ale ještě sneak attack. Takže on má 5 damage. A ještě můžu zautočit. Ne, už nic, ne. 5 damage. 5. Já bych totiž pak mohla použít ještě poloviční sneak attack na někoho, kdo je ode mě ještě na 5 sáhů, ale... Poloviční sneak attack? Na 6. To nemůžeš poloviční sneak attack, ne?
Jo, to je to Wells from the Grave. Fakt jo. Že když dělám sneak attack, tak můžu udělat sneak attack ještě na další osobu, která? Ale bude poloviční. Aha, aha, a musí být 5 sáhů. Okej, okay, okej. Okay. Ne 6 sáhů. No tak si to popiš, ten týpek jenom běží a do prdele, no i mi neposlouchaj a utíká. Vykouknu, střelím a 5 damage není za stolek, takže ho to škrtne vo stehno. Vo stehno. Kurva, ještě mě něco zranilo, aaa! Nemůže se to ani chytit, protože běhá pryč, jeho tělo ho vůbec neposlouchá. Tak jo, další je Karl, rest in peace. Takže začneme zase tím Archerem, ten Archer bude chtít trefit Jelena. Archer s nevýhodou. Ten jelen ho furt kouše, snaží se do něj nějak vrážet a Archer mu dá takhle loket. Vytáhne ten luk a přímo do hlavy mu jen položí ten luk na hlavu. A jelen padá a je mrtvej. Vidíte, že jelen ani nic neřek, prostě instantně dostal prostě do hlavy šípa. A je mrtvej. A před ním jenom Boris. Ty smrde! Kouká na něj. Tak další je ten velitel. A ten velitel si jen tak jako popojde o 3 sáhy. Vidíte, že si jen tak takhle jde a čudí si tam nějaký vojenský cigáro, co jí tam má a takhle ho zahodí. A je opřel jenom na vás kouká a nic nedělá. Tak, další je ten Archer, který je vzadu a ten bude chtít zase trefit Narseliu. Ty máš kolik? 15. Tak. Prolítne to a ty zápalu toho boje prostě jenom uhneš tou hlavou. A prolítne šíp a netrefí tě. A ten poslední je ten borec nahoře. A jak dlouho je ten? To kouzlo. To je na jedno kolo? Rozkaz. Jedno kolo, no. Jedno kolo. Takže týpek se konečně zpamatuje, podívá se na tu svůj krvácející nohu, vytáhne ten meč. A jde za váma. A prostě dá si sprint. Vidíte, jak sprintem za váma běží. A vidí tebe a jenom ti řekne. Takže ty mě budeš očarovat ty paslíku za strany s tím mečem a to je míří, vidíš, že má úplně zlo se nervo prostě, kouká ti face to face. Tak a další je Chris, co budeš dělat? Já si postoupím o jedno políčko doprava, abych netrefil Hordura. A o fireball. Z nevýhodou, je to blízko. Je to blízko, jo, okay. Tak já si postoupím ještě o jedno políčko dozadu. To je na 5, myslím. Takže... Tak si postoupíme dvě políčky dozadu. Můžeš doprava, aby jsme nebyli mimo. Tak jo, tak jdem doprava. Řekněme tady. A střelím Firebolt. A to je poprvé, co já se dámy a pánové... Netrefuju. Počkej. Ještě máš to, co Hordr ti dal. 11. 11. Tak vidíš, jak ten muž běží naproti tobě a rychle fakt běží. Popiš si to, jak se laháváš. Já za zmatku, protože jsem ho nečekal, že se tak rychle vrátí to očarování. Jen tak z kapsy vytasím ruku a odpálím první fireball, ale úplně to misne. Máš úplně ruce v kapsách ve fightu. Nevím, protože jsem drsnej, mám prostě ruce v kapse. On je tam nějaký anime charakter, úplně tam stojí jakhle opředu. Jak... tak oni tam nic nedělají, já se běhli, co tam trefuje. To bylo pár sekund jenom. Dobře, prolítne to a týpek uhne a jenom se na to podívá zbystřítě, ale hlavní jeho cíl je ten Hordur. Tak. Další jezevec. Pojď. Jezevec se slzama v očích běží přímo na toho týpka a bude ho chtít trefit. Tam přiběhne, běží na něj a jenom zabil jsi mi přítele, ty sráči! A kousne ho a on má prostě jenom jedna damage, takže ho kousne jako do nohy jenom, tak mu čapne tu nohu a on zasraný zvířata! Kopne ho prostě a to jediný dostal jenom jeden damage. Ježiš, ne, kamo. To je masakr, ty vole. Tak jo, další je Hordur. Hordure, co budeš dělat? Já jak vidím, jak Chris couvá, tak taky zacouvám o dvě políčka dolů. A vystřelím po něm tou kuší. Tak už je na dexterity, viď? Jo. 16. To se trefuje. Trefuju? 2. 2? Netrefil ses. Damage jako 2. Jo, damage, okej. Okay. A přidáváš tomu něco? Sorry. No já si odčítám, že já mám špatnou odbranost. Dobře. Popiš si to. Ten týpek tam běží a ukazuje na tebe prostě. Kouká ti face to face prostě. Fakt na strany. No já couvám a rychle tahám tu kuši a snažím se mu vystřelit jako na hlavu, ale jenom mu to tak ucho škrtne, prostřelí jako. Teď chcípneš. Okej. Okay. Jelen, rest in peace. Narselio, co budeš dělat?
střílím zase na toho u těch zvířat, u toho jezavce. Ty vole, zabij toho blízko nás, ne? Napovídejte. Už musíš. Tak útoč. 16. 16? To se trefuješ, hoď se na damage. 5. To už je možná mrtvý. Není. No. Jediný jeho fight byly ty zvířata, že jo? Ty moc damage nedávaj. Okay. Popiš si to, vidíš, jak ho tam kouš ten jezevec a drží ho tam a se zama v oči tam křičí. No, chci mě zračit! Boris, si vydrž! Já tě podpořím. Střílím do paže. Do paže? Jo. Asi střílíš přímo na tělo nebo na hlavu, ale trefíš se do paže, takhle. Kdyby si střílel jako automaticky do paže, tak to je taky hloupý. Okej. Okay. Typek dostane jakoby tak sem do svalu. Začne se kopat do toho Borise, protože ho kouče do té nohy, jak když pes vám tahá kalhoty. A dobře, teď jsem teda já. A ten, tak co má dělat, že jo, bude chtít trefit prostě Borise. Chce ho trefit a... Okay. Tyhle, fakt netrefil jsem ho, doufám. Piči! No. Přibije toho jezdce na zemi, ale... Ty hordure vidíš, nebo vy vidíte, že není úplně mrtvej, že prostě se tam ještě tak jako sví, ale je vypadlej z boje. Takže já ho tam jako dám a pamatujte si, že jezevec není mrtvej. Se bude házet saving throws. Tak jo. Jo! Neběžel zachránit. Nestabilizuj ho. Ten voják, co je tam vlastně uprostřed, tak si jen také nadává ty rukavice a začíná sprintovat. Sprintuje tam. Objeví se za tím týpkem, s kterým si bojoval Hordure. A jenom si tak narovná krk, ještě ani netasil meč, jenom prostě kouká. A vidíš, jak má zvedlý jedno bubočí a kouká přímo na tebe taky. A další je teda ten lukostřelec a ten bude zase chtít trefit Narseliu. Vidíš, jak letí úplně mimo ten šíp, on, do prdele. Tak se nadává. Amatér. Okay. Další je Chris. Chris, co budeš dělat? Já, jak jsem viděl, že už tam doběhl tenhle tam, tak já se tak podívám na Hordura. Hordura, mám poslední kouzlo. Buď teď, nebo nikdy. Sežhující paprsek. A na kterýho? Na generála, nebo na toho. Počkej, já jsem ještě nehrál za toho vojáka. Jo, ještě jednou, já jsem, okay, okay. Sorry. Já jsem hrál za toho vojáka toto, co šel za Hordurem. Takže ten jo. Prostě jde na Hordura, no. Ten jde na Hordura, face to face na Hordura. Chtít může, vidíš, jak přichází sebejistě. Vytáhne, má ten meč v ruce, je úplně nasraný, ale tak hrozně moc nasraný, že nepřemýšlí nad tím, že ty máš přečtený jeho pohyby. Máš kuši v ruce, ale i štít, takže... Proto jsem se netrefil, že? Proto jsi se netrefil. No, jako jo, máš prostě tady ten štít a to je to malinká, že jo, lehká kuše, takže jsi střílel takhle. A on tě chce švihnout a ty pum, to vykryješ a tím končí to kolo. Takže teďka to můžeš Krysi udělat. Co uděláš? Já se podívám na Hordu. Hordu, já mám poslední kouzlo. Buď teď nebo nikdy. Do něj. Buď teď nebo nikdy. Do něj! Naladím svoje radary. Mm-hmm. A jdu házet na trefu. A na koho? Na generála, s rukavičkama. Já bych se trošku postoupil tady, aby jsme neposlali ty pravidla. Bys šel třeba blíž Narselie, můžeš? Jo, určitě. Jdu prvé někam k Narselie. Okay, víš, že Kristu to, je přibíhá. Jdu to zase. Tak si hoď na seržanta. Přes 22. No to se trefuje. 14. Šestnáct, to se trefilo. OK. Dělej, Krzy. Já se snažím. Mě to nestřílí, musíš ty. 16. 16? Za 16 damage to posílám všechno seržantovi na palici. Dohromady je to za 16. Za 16. Všechnu sílu svojí a pelora mu tam sesílám na čelo. Popiš si to. Vidíš, že ne, on neumírá, jenom si popiš to, jenom jak to bude vypadat. Ne, nejenom si to popiš, jak bude vypadat ten tvoje kouzlo. Víš, že on je fakt jako odolný, má na sobě plátovou zbroj a hodně sebe z tě kouká na vás. Ok, já jak vidím, jak se nadává ty rukavičky, tak jenom tak vykoukám spoza toho s těma, s obouma rukama a tyhle trony začnu sypat. První proletí, jeden ho trefí do ramena a druhý do druhého ramena. Ty vidíš, že pravděpodobně, kdyby o tobě věděl a kdyby tě měl v merku, tak by ti uhnul, ale kouká celou dobu na Hordura a na svého vlastně podřízeného, který se ho tam snaží trefit a je tak jako zklamaný, že ho netrefil a ty v tu chvilku prostě spoza toho stromu vystřelíš a
víš, jak mu to odhodí ten plát a trošku to škrtne. To není dobrý, to není dobrý. Narovná si takhle ten kreka. Vytahuje si obou ruční meč, co má v ruce. Tak jo, další je jezevec. Ten si háže saving throw. Kolik jsi mu dal damage? 16. To mu uměl. Ne, to byl generál. Hordure, co budeš dělat? Tak já potom, co mě švihnul ten voják tím mečem, já jsem to vykryl, tak upustím tu kuši a chytnu ho tou druhou rukou za paži. Mm-hmm. A v tu chvíli, když ho chytnu, tak on se na mě jenom podívá, vidí, jak se mi přetočí oči a dostane nekrotické zranění, protože používám kouzlo způsob zranění a kašlu už na to požehnání teda. OK. A je tam nějaký, je tam hoď na trefu? Cože? Je tam hod na trefu? Je to na dotyk, takže... Takže to není hod na trefu? Ne. Není tam napsaný, jo? Ne. Ok. Pojď si na útok na blízko. Tak jo. Jo, tak jo. Pojď si. Protože ten fight je rychle, že jo? Jen tak na někoho šáhnout většinou nemůžeš, bez toho ani bys toho všimnul. A tomu si přičítám teda něco k tomuhle? Jo, to samý, jako na každý kouzlo. Jo, takže 18. Nice, mm-hmm. pojď. A tak teďka jo. Dávám... 3k10 a k tomu už nepřičítám. Vole. Hustý. Pojď desítky. Come on. Tohle. 15 damage. Nice. Dobrý damage. Jak bys to chtěl udělat? Nice. Já ho držím za tu paži, jenom se mi přetočí ty oči, vidí jenom to bělmo. A jak ho držím, tak ho jakoby skřípnu a tam moje energie z něj vysává ten život a on jenom pomalu si kleká na zem a jde z něj, jde život. Vidíte, jak to, jak Hordur najednou vypadá mnohem méně pozitivně, vypadá prostě jako zlý trpaslík. To se mi líbíš, Hordure. Připomíná ti Duergary a ty vidíte, jak ho drží a jak ho silně drží, jak se mu napínají ty žíly na té paži a vypadá to, jak kdyby absorboval tu sílu, tam sílu neabsorbuješ, veď? Není to tak, že by si bral někomu ty... Ne, okay. To udělal dramaticky. Ale vidíte, jak ta postava jakoby... Jak když se nadechnete pitlíku, jak se začíná prostě stahovat totálně. Najednou prostě zhubne, kdyby prostě zhubla jenom na kostru. A pak je tam jenom to vysátý tělo, který mu je velký ten armor a je mrtvý. Nice. Jo. Skvělý. Tak jdem na ty ostatní. Narsela, co budeš dělat? Se líbí, jak... Ty to pochválila, protože jsi tam někoho také zamordoval. Skvělý. Já použiju teďka svoji akci k tomu, abych si vyměnila zbraně. Chcete díky. Okej. Okay. A já nemůžu, jo, byla akce. Takže jo. Používám akci k tomu, abych si vzala díky a bonusovou akci, abych si dala steady aim bonus na příští kolo. A stojím na místě. Vidíte Narselu jenom, jak si bere svoji díku, ne díky, díku, protože to jsou dvě zbraně. Bereš si jenom jednu. Dvě, jakoby tu druhou už je další z akce. Aha. Jež ne, dovolím to seru na to, vole, ty pičo, jako si to vytasíš, máš to toho, vole, tady seru na ty pravidla. Nemám takhle tady Přijde jako nesmysl, vole, přece člověk nedělá tohle. Máš takhle, prostě najednou je máš, OK, jo. To povolen. Fuck off na pravidla. A další jsem teda, já, ten borec už je Kantare a první teda Archer, ten už tam sejmu všechny. Toho je ze scény, bude řešit. A teď bude mířit na Krise. Kolik máš? 11. Trefuje se. Vidíš, jak tam u těch mrtvol, nebo ty spíš nevidíš, ty koukáš na toho seržanta, to proto si nevšimneš, že letí šíp a trefí tě do ramene, ale do boku. Nebudeš mi střílet do ramene. Taky to máš do ramene, more. A máš to v boku, vidíš, jak ten Archer se na tebe ani neusměje, jak jenom prostě přemýšlí nad svým cílem. Dobře. A další je... Za kolik mi dal? Za 5. Za 5? Jo. A ten další Archer bude chtít strefit za Snarseliu. Kolik máš? 15. Vystřelíte do pičer, dnes si kurva tady střílet nebudu. Sloze dolů. Tomu to moc nejde. A mění místo. Oh, dobře. No. Další je ten seržant. To prdel, ne? A ten nahoru dojďka sere. A prostě půjde face to face na Krise. Mhm, krása. Čemu on dojde a bude tě chtít trefit. Sergeant makes 2 attacks with his great sword. Critical?
Ty vole. Teď bych měl třeba tu čepici. No spolu zvládnem. No já to už nezvládnu. Ale teď jsme u něj šinit tři. Teďka ještě může Hordur za náma přijít. No a teď padnu. A pak bude v obklíčení. Já nemám žádný životy. Já jsem konec. Ne, nemáš být. Mám něco málo, no, ale to mě jako rozseká. No můžu, no, ale než mě teď rozsekne. Uvidíme. Jestli kolik máš životu? 14. Jsi máš 14 životů. No. Tak. Dostáváš celkově za 24. Ty vole! Seržant k tobě přichází. Přes tělo. Vidíte, jak ta jeho kéra prostě se rozpůlí a všude teče krev. Potom si ten meč jakoby takhle hodí za záda, dá ruku dolů a udělá otočku a švine tě po druhý. Ty máš 14, dostal za 24, takže jsi bezvědomý, máš štěstí, ještě jsi bezvědomý. Padáš. No. Další je Narselia. No jako nechte se zabít kvůli mě. Jako já ti můžu dát ten potion. Když to mě stabilizuje akorát. To stabilizuje, ale nemusí se pak házet to. OK, máš štěstí. Máš kolik? 27, máš kolik? 19. 19. Já jsem měl předtím 14 životů. 14, on ti hodil 24, viď? Takže 10. Takže máš, zbývá 9 životů ještě. 9 životů, ale než umřeš. Tak dobře, no. Takže Chris, zbývá tě 9 životů, než umřeš a zatím teďka Narselia. Co budeš dělat, Narselio? Já mu dám ten potion. Já se vytáhnu z batohu a dám mu ten potion. Jo? Naliju mu to do krku. OK. A to se nějak hází? Jo, ten, tam jsme měli napsáno, kolik dávat. 4k4 plus 4. 4k4 plus 4? Mm. Třináct. Ty jsi byl minus... 10. Minus 10. Takže má 3 životy. Probouzíš se a vidíš v obrovskou ránu, že máš na hrudi a že ti tak jako srůstá, ale pravděpodobně tam budeš mít jizvu. A jsi zhůru, no, takže jakoby teďka ještě ležíš, potom budeš muset použít svůj poloviční speed na to, aby se zvednul. Mm. OK, další. Je... Rest in peace, Zovec, počkej. A další hordu, co budeš dělat? Já chci, to nechám ležet tu kuši a vezmu meč toho vojáka. Okay. Vojákový meč a posunu se, což bude jako akce. To myslím si, že neumíš používat, ale počkej, že to je longsword, co on má. A má longsword, jo? Ten má longsword, to není ten... greatsword, to je dlouhý jednoruční meč. Je ten normální, jo? Jo, ten má longsword, ten má greatsword, greatsword je oboruční. Okay. Longsword je... Marshall, no. Takže to neumíš použít, že s nevýhodou. Ale můžeš to použít jako. Jakou to má damage? No, on potom bude mít výhodu stejně, protože bude v obklíčení, takže si to vynuluje. Mm. No, vezmu ho prostě teďka. Je lepší než paroží, vole. Vezmu ten meč a jdu mu jakoby dozad si stoupnout. OK. To je pohyb a akce, ne? Tak jo, přijdeš k němu. Hordu tam přibíhá, bere ten obrovský meč, který není vůbec přizpůsobilý na jeho velikost těla. A další je Narselia. Počkej, Narselia už zhrála? Já jsem dávala teď potion. Jo, my jsme to prohodili teda, sorry. A teďka zase, sorry. Jo, jak jsme mám akorát prohodili ty akce, ale to je jedno. A teďka teda já. A já si podívám, jestli nemám nějakou special abilitku, abych vás všechny zničil. Yes, please. Jsme měli nechat ten les bejt a zdrhnout, pokud jsme mohli. Stejně všichni umřeli. Ono, podle mě, jestli tady bude máchat po někom, tak ostatní mu budu moc dát bonusový atak. On si stoupne a neútočí na vás, vidí vás, že jste kolem něj, ale nebude v tu chvilku útočit a zavolá Warcry na svý ty, na svý válečníky a zakřičí něco. Co tam stojíte? Pojďte mě zachránit!
jinak mě zabijou, a jestli mě zabijou, tak věřte, že zabijou i vás. A teď mají všichni ostatní, co tam jsou, ten zbytek má výhodu na útok. Oh shit. Takže to byla jeho akce. A další teda je Chris. Chris, co budeš dělat? Já si dám jako bonusovou akci svůj poťák. Mm-hmm. Tam je to tudíž, tuším, že když se zvedneš, ale to neřeš, ty hraj doma dál, že když ty nějak se zvedneš po tom, co jsi 12. knockoutovaný, tak nemůžeš něco dělat. Teďka ty jsi mi dal za kolik? Nebudu to řešit. Dobře, tak já mám full. A myslím si, že nemůžeš mít akci, já můžeš mít jenom bonus akci. Takže jenom bonus akci, mm. Ok, no takže to už je konec. Ok, takže jsi teda nahýloval, kolik máš životu? Full 19. Ok, nice, tak aspoň bude takhle. A jezovec, dobře. A další je Hodur. No, já na něj zautočím tím mečem. Mhm, co budeš dělat? Tak, hoď si na to, na trefu. Jsem paní napětý. 17 plus 3. 17 plus 3, mi výhoda, nevýhoda, OK. 1k8, víc to říkám. Mhm. Plus síla. Jo. 7 damage. Nice. 7 damage. Popiš si to jenom, jak ho trefíš. On je teda zády, on kouká na toho Krise. Tak já to popíšu, jakože jak jsem sebral ten meč a rozebíhal jsem se mu dozad, tak jsem se, jak jsem ho doběhl, jsem se prostě rozšvih a po zádech jsem ho šlehnul tím mečem. Švihneš ho, vidíš, jak mu to zaleze do jeho kroužkový zbroje, kterou má pod tím plátnem, vidíš tam ránu. A onom podívá se na tebe a takhle se vás všechny prohlíží a říká si, že je možná idiot, že nešel bojovat dřív. Možná ten Warcry mohl použít dřív. Další... je Chris, Chris, co budeš dělat? Očkej, Chris, tak jsem hrál. Další je Narcelia. Tak jdu s díkama na něj. Ty jsi měla ten steady aim, ne? Jo, mám tu výhodu. Co bys měla tak jako tak? Jo. Takže 21. 21? Na to. Teď mi došlo, že já jsem nehrál za ty lučišníky, takže potom budu hrát za ty lučišníky. Uh-huh. Jsem nehrál předtím, když jsem dal ten Warcry, že budu hrát dvakrát. Za jednu díku mám 7. A za druhou... 3, takže 10. 10. Pojď. Opět si tu trefu, vidíš, jak on teďka se chytá za tu ránu, co dostal od Hordura. Já hledám skulinku v jeho zbroji a takhle většinou tady mají ty roláky, ne? Tam mají, tak mu to chci. Ne, on ne? Žije. Ještě žije, nebude mě půjde do krku. Ne, už tak já nevím, tak do boku, no, takhle z obou stran do boku. Chceš ho bodnout do toho krku, ale on ti to jakoby vykryje a ty využiješ tu příležitost a bodneš ho do toho boku. Cítíš, jak většinu toho úderu pokryla ten armor, ale ublížilo mu to. A teďka budu hrát za ty dvakrát, protože předtím jsem zapomněl, ale první to budu mít bez výhody a potom to budu mít s výhodou. Takže první je ten dole, ten bude střílet Narceliu. První nic. Je úplně marnej ten borec. Do prdele. Kurva! Tak jde trošku jinam. Vidíte, jak přebíhá na druhou stranu a tady ten, co je u těch mrtvol, tak nejdřív chce trefit Narceliu prvním. Za to první kolo bez tí výhody. Odletí mu ten luk někam do píči. Do prdele! Protože hodně kritikuje jedna idiot. Tak... tak nic no, odlítlo mu to vole a druhý kolo si ho zvedá a nic nedělá, takže ještě, že to dopadlo takhle no. Takže a další je teďka ten bojovník, ten seržant, a ten seržant bude, on má multi-atak. Jo, to rádi slyšíme vždycky. Jo. První Narcelia ho trefila, takže on vnímá jako hrozbu Narceliu, hlavně protože ho trefila do bolestivých míst a bude tě chtít trefit. Tak první se netrefuje, jak máš ty díky v něm, tak on tě chce trefit a jak mává tím mečem, tak ty uhneš, vyskočíš, ale jak vyskočíš a dáš do toho vlastně veškerou tu energii, tak on udělá a bude tě chtít seknout takhle do břicha a vlastně ti tam udělá takovou rejhu jenom a dostáváš za 8. Jenom rejhu za 8. I tak ale na vás vystříkne všude krev. Tak, další je jezevec. Nikdo z vás asi jezdce neřeší, ale on udělá. Fakt jo. Jo, dej mu.
A on celá neprobere, že on tam bude vle bezvědomí celou dobu jenom. No. Tak, další jeho důhodu, co budeš dělat? Útočím mečem na toho týpka u nás. 17. Tyho, vy ho zamordujete. A damage 11. Nice. Ty vole. Pojď. Pěkně. Pojď, Hordure. Popiš si jenom, jak mu netrefuješ. On teďka bude s tom Narseliou. Tak já ho švihnu ze zádu třeba po stehně, po noze jako. Mm-hmm. Tak jo. Se rozmáchnu a říznu ho do stehna. Sekneš do té nohy a on se tak jako... Co silný rezolit pasíků, co kluti vous. A s, tak je tak skrčený. A... Co nejde? Co jsi řekl? Že to neměl říkat frajer. Že mi říznu vous. OK. Další je Narsel, Narsel, co budeš dělat? Znova, díky. OK, pojď se na trefu. Půjdu máme tu výhodu, že? 21? Jo, počkat. 9. 9. Jo. Dohromady. Dohromady. Tak jo. Ne, počkej. Jo. Sorry, 9. Tak si to popiš, není jo, to smrt ještě, ale je to už... Ještě to není, jo. Už vidíš, že mu docházejí síly. Do těch stejných děr, do kterých jsem to vrazila předtím, tak mu to dám znova a hloubš a otočím. Tak vystříkne všude krev a on co udělá, že svému bonus akci dá si poťák. Jo! Víš, jako... Jak se mu ty rány, který si udělá za celý a bude tě chtít trefit. Já jsem nehrál. Jo, ty jsi nehrál, no vidíš, já jsem idiot. Ne, počkej, no na Narselia, já a pak ty. Pytle, tak to je konec. Zkusil jsi to. Ty jsi předtím dělal tu bonus akci jen to napití, že jo, jsi probral. Mhm. Já mám v tom taky bordel, protože on předtím byly ty dva útoky, že jo. Yes, yes. A teďka první se, ty máš kolik? 15. Se trafuje. Ach, typnu já teď. Tak, on vezme svůj meč. A prvně tě bude chtít šlehnout a ty uskočí a on pak vezme, jak máš vlastně to, tu píčovinu, co máš nad držení toho meče, jak se tomu říká, vy určitě maniaci do médií budete vědět, víš, víte takovou tu jo, teď si taky nespomenu. Držátko a tohle to, tak tě s tím jedne do ksichtu a dostáváš za 10. Slyší tak. A ten týpek, co si sebral ten luk, bude chtít trefit Narseliu. Nechte mě bejt. Kolik máš, 16 říkala? 15. Do boku, na 10. OK, mám minus 1 život. Na seda. Padá do bezvědomí. Ne! Tak, další je ten vzadu, který se zatím nikdy netrefil a bude chtít trefit Krise. Kritik. Ty vole. Do prdele! Vystřelí ti přímo taky asi do boku, protože stojíš u toho borce, šíp a dostáváš za 12. Máš ten šíp v boku. 19. Tak to bylo všechno, jezevec spí. Hordure, co budeš dělat? Vidíš, tvůj přítel, tvoje přítelkyně leží na zemi v krvi a tvůj přítel další krvácí velmi. A všude jsou mrtvoly. Já se snažím dorazit toho seržanta. On si dal poťák, ne ten seržant? Mhm. Fakt jo. Jsem nějak myslel. No zkusím ho dorazit teďka ještě, no. To nedorazím, ale chápeš. Nemáš něco, no já ho nemůžu radit. Já se tak hrozně těším, až to bude editovat. A nebo no, teď už musím vědět, jsem to řekl. Co? No už to udělám. Já jsem tě neslyšel, takže máš takže tvoje výhoda, protože já jsem tě neslyšel, co jsi říkal. Takže jsi něco řekl, tak si udělej klidně něco jiného, já jsem neslyšel, co jsi říkal. Co uděláš? Tak použiju. Ale utíká ti čas. Raz, dva, tři, čtyři. Útočím mečem. Pět. Útočím mečem. 20. 20? Kritik. Je to s výhodou, když Narselia je knockoutla? Já tam jsem. Dobře. Jenom hodil 20 na jeden. Dobře. Tak jo, pojď si na damage. Pokud jde hodí jedna, kámo. Pojď. 3. Plus 3, takže 6, takže 12.
Já jsem idiot a celou dobu dělám ten fight blbě, on tam není nevýhoda, ale ty si tam nedáváš svoji zdatnost. Ty si tam nedáváš svoji zdatnost na trefu, ale to si stejně nedával teďka, nebo jsi zdával? Teďka ne. A vždycky jsi zdával? Předtím jsem dával, jakože nedával jsem si ten proficiency bonus, protože s tím neumím. Ok, tak to je v pohodě. No, to jsem se nedával. Ok, ok. No. Dával jsem si jenom na sílu, jakoby... On se jenom vynegoval, takže, kolik si dal damage? 3 plus 3 krát 2, takže 12. 12, ok. Ještě není mrtvé, ale popiš si to už. Je to hodně na krajíčku. Kam, kolik hodně na krajíčku? Vidíš, jak krvácí a jak mu srůstají některý ty rány a kuká směrem na Narcelii. Tak chci ho nějak bodnout třeba jakoby z boku dozad. Mm-hmm. Chápeš? Yes. Prostě bodnu. Bodnu. Ok. Bereš ten meč. A bodneš ho tak, že mu to ještě nepropíchne nějaký důležitý orgány. Minus? Takže týpek se na tebe jako podívá. Okay. A už mu vlastně jedno, že je plně chcípá. Prostě se na tebe podívá a má tu zlozu v očích. A další je Narcelia. Narcelia. Minus jeden. Takže Narcelia nic. Nahážím za tebe. Počkej, zase jsem přeskočil. Zase mě přeskočil. A jo, jsem tě přeskočil. Počkej, jak jsem přeskočil, ty už předtím hrál. A pak Jirka, ne? Já jsem ještě nic nedělal, už dvě kola jsem nic nedělal. Fakt jo? No jasně. To jsem idiot, ne? No tak si to hoď teďka, nebo dáme ti potom... Jedno kolo mi dej normálně. Ok, dáme ti ho teďka. Jsem na to zapomněl asi nějak. Já jsem zase nic nedělal, však naposled jsem si dával jeden poťák, když jsem a jo, se srovnal. Pravda, no. Mám v tom brdel tady. Ok. Chcete si hlídat ty místa. Takže já používám zrychlené kouzlo. Mm-hmm. To, když se přes řídlo magie dám ten... No prostě zrychlené kouzlo a používám ten svůj Radiant Heal, co mám, tak to dávám tobě, to je moje úroveň, takže 3, takže jsi stabilizovaná. A já nemůžu nic jiného, tak já ho zkusím strčit z té skály dolů. To byla jako bonus akce, to co jsi říkal. Přesně, to udělá bonus akce. Z té skály dolů. On je na kraji té skály nebo není? Není. Narcelia. Aha, tak já mu dám jenom granáta. Je jako dělo? No, dám prostě granáta, protože kdybych mu dal firebolt, tak to prostě zasáhne všechny, že? Firebolt ne? Ne? Ne, to nemá, to má jako přímo ten, jaká to budeš dát nevýhodou, protože seš, to se neguje, protože tam je tak. Takže normálně vlastně. Takže normálně, ale okay. To není plošný. No tak já mu dám firebolt. Mhm. A ty jsi dostala kolik heal? 3, takže jste byli zvolen. Tak jsi z hůru normálně. Dva. No to je jako hovno, ale na tohle to je dobrý. Tak sorry, jsem tě přeskočil, ale... V klidu. Naštěstí. Jdem na to. Se prohodil pořadí jenom vám. 10. 10 damage? Ne, 10, jakože trefa. Bohužel. Prolíte to, pryč. Tak teď mě rozsakne. Teď jsem já. Takže ten lučišník bude chtít trefit teďka Krise, protože Narcelia ještě leží, on neví, že je vzhůru. A bude chtít trefit Krise. Ty máš kolik? 11. Ty pičo. OK. Za 6. Jsem dead. Kecám, jeden život. Jeden život. Baby! Máš dozad přímo šíp, prolítne ti vlastně kůží, ty vidíš ten hrot toho šípu. Bej tady Arental, tak říká, už to nikdy nemůžeme vyhrát. Já slyším, kdy se kámo, kdo říká tohle. A další ten, co nikdy nic netrefil, vlastně trefil předtím ten kritiku. A no mě. Tak bude chtít trefit teďka Hordura, že Narzelia leží. Kolik máš? 19. Projítne to pryč. A ten seržant... No já jsem se netrefil, takže já jsem mě... Seržant se otočí, já to... Ne, seržant se otočí na Hordura, už jsem říkal, on se otočí na Hordura, protože mu dal skoro ten zásadní úder. On má tu zlez v očí, jak kouká na tebe a bude tě chtít trefit. Takže seržant, pravděpodobně u poslední kolo. Doufejme. 19 první. Bere ten meč, ten tvůj, jenom takhle jakoby se na něj, jak v pánu prstenu přiblíží, vlastně nebo ne zády, takže jo, klidně zády se k tobě přiblíží, ještě se ho nechává víc zabodnout do toho těla, ty koukáš a on bere takhle ten meč a bude chtít švihnout, udělat takovou jakoby otočku, bude chtít jakoby useknout hlavu zezadu, takhle. Ale naštěstí jsi šmalej, takže dostáváš jenom 14 damage. Oh, jenom? Kam tě trefil? Jsi živý ještě? Jo. Hrozně nesmyslný úder, ale jak tohle to udělal, tak... To je rameno. To je rameno. To je jasný rameno. Prostě ti říznul do ramena, píchnul to tam. Ne, on to udělal takhle.
Takže si zapíchl to ramene a pak to vytáhnul, když jsem dal úplně úder. Takže takhle, teče ti krev z toho ramene. OK. A další... Teď bude Chris. No. Jsi hrozně random v pořadí. Ale on takhle fakt má být, co budeš dělat? Tak já dám Firebolt. Nemám na výběr, dám Firebolt. 7. 7, prostě teď mi to přestane házet. To prdele. No, takže ho totálně misuju, prolítne mu to všude. Tak, hoduj teď. Útočím na něm opět mečem, na něj. Kámo, nás tady prostě seseká. 8. To prdele. Jak máš ten meč vlastně zapíchli z toho rameni a vytáhne ti ho, tak jsi otřesený a jen tak máchneš, nic se nestane a netrefíš ho. On jakoby ani nemusí uhejbat, jsi prostě úplně totálně malátnej. Další je Narcelia. Narcelio, ty se zvedneš a můžeš dělat bonus akci. Díky. Jdu díky na něj. Bonus akci. Jo, bonus akci. Jaj. Že dát disengage nebo dej ty věci, abys utekla z jeho dosahu nebo tak, no, že? No, zdrhej. Hmm. Zdrhej jako. Jo, tak já se odpoutám a důvodněji pryč. Jak jdu daleko? Mezi ně. Mezi toho generála a toho lučišníka. Kolik máš rychlost? Normálně 10. Jo, tak třeba tam. Třeba tam? Jo. Chceš nikam jinam? Ne, v pohodě. OK. No. Takže Narsal jenom jakoby uhejbá úderům, který jí chce ten generál dát. Nebo seržant. On začne mávat tím mečem a Narcelia uteče pryč, i když se teďka probrala a viděla světlo na konci tunelu. Teď jsem já. Ten lučišník bude chtít trefit Narceliu. Protože nechápe, že je zhodu zase. Píči. Kamu? Já mám dva životy. Prdela, já uteču ty vole, aby... Kolik mám já životů? Za 11 ti dává. Okej. Okay. Mám minus 9. Prolítne ti to přímo srdcem. Okay. Nebo kousek od srdce. Já stejně nechápu, jak funguje tady ten damage, když jakoby tě tak potom léčí, takže já nevím, může ti nějak poškodit nějaký ty orgány a zabít tě třeba, nebo jako zničit ti to srdce, když ti to potom vyléčí. Nevím, jak to pofunguje. Ok, další je ten lučišník, co je vzadu těch mrtvol a ten bude chtít trefit Krise. Kámo. 10. Já mám jeden. Prolítne zase. A já padám na zem. Padáš. Že oba jste v komatu. Hordure! Hordure, cink, komadlina. Tak... Ale Hordure, před tebou je ten seržant, že jo? Je ty piček, že vás tady zabiju, jako co budeme dělat, vole? Hordure, teď je to na tobě. Já hraju? Ne, teď já hraju, tak že tak ještě není na tobě. Když tak rest in peace Hordura zbytek, takže teďka si na to vemu můj speciální 20 stěnku na boss fighty a zjistíme, jestli spadne do komatu naše družina a já si budu muset vymyslet nějaký důvod, jak přežijou nebo zemřou. Uvidíme. Přihážu takhle! Kurva píči! Kritická 20. To taky mohl jako házet někde. Ty. Kolik máš životu, Hordure? 19. 42. Tak jo no. Ten boják se zvedne. Nebo spíš on se otočí něco rům na tebe. Jenom tu Narceliu chtěl trefit. Vezme ten svůj meč, je o něj opřený. Poslední síle, který má, teče mu krev všude. Vidíte, jak si drží tu ránu. Ani ten meč nebude chtít vzít obou ruč. Normálně by měl, ale prostě ji nevezme. Vezme ten meč jenom jednou rukou a chce po tobě švihnout. Pum! Ty to vykryješ, ten první. On pak vezme do obou rukou ten meč. Dostáváš za 12. Je skoro mrtvej. Vidíte, jak vystříkne krev Hordu, vypletne krev, vidíte hovno, vy jste v komatu, vy to vidíte. A všude je krev. A... Mám si házet saving throw? Nebo budeš házet saving throw? Já ti teďka budu házet saving throw. Ale třeba to kamo... To ještě dáš. No, že teď přestane házet, víš co, dobrý čísla.
Hordo, teď já se sekáš. Já jsem v životě neházel takhle, kámo, nikdy. Oni ani ty lučníci nejsou silný, ono prostě jenom háže kurevsky dobře, vole. A to vám tak šlo na začátku, ty vole. Hordo, se sekej ho. Nebo nějakou nekromantický sežrání. Před tebou. Zvýhlovat nebo sesekat? Sesekej ho, kámo. Ty už je skoro mrtvej. Nebo máš jako bonusovou akci, jako healing? Tak já na něj použiju znova to způsob zranění. Ten nekrotický, jak jsem zabil tam toho vojáka. To stejný kouzlo. Mm-hmm. Takže ho chytnu. Nemáš výhodu tady už, jo? Tady máš, vlastně před ním taky neměl výhodu, no. Tady je špíčení, takže... No, ale nemám nevýhodu, protože nepoužívám meč. Já se na to nemůžu dívat. Ty krávo. Pojď, Hordure! Kámo! Hordure, pojď! Sedmnáct plus tři. Nice. Že trefuju. Teď ho sežeru, sežeru, kámo, dělej, strašně prosím, ho sežer. Strašně ho sežer. A 3k10, jo? Kámo, sežeru. Když je tam nula, tak se to počítá jako 10? Jo. 18 damage. Nice. Čivle. No, tak... Bohužel Hordure. Si popiš, jak se zabil. Jo, ty jo. Sežero. To by hodím způsob zranění, kámo. Kámo, dělej, vole, pořádně, vole, dělej. Ten... Totálně ho chytnu za koule, kámo. A řeknu mu, tak ty jsi chtěl uříznout vousy, jo, frajere. A totálně z něj všechno vysosám, kámo, ten život, kámo. Chytnu za koule, vysosám to z něj. Vidíš toho obrovského muže, který zažil x válek, jak jenom dělal a ty mu drtíš ty kulky, popiš to, dělej, popiš to. Totálně moje mačkám, cítím jak to křupe, kámo, cítím tu křeč, kámo, až mu z toho padají oči z důlku a totálně se vypadá jak rozinka jak Karl, kámo, jak z něj jde ten, ta energie, ten život pryč, jak jsem to z něj všechno vysál, kámo. Totálně padá na kolena, umírá, totálně jsem ho zesměšnil. A zakřičí jenom na ty svoje učišníky. A ještě se bonus akci na něj chci plivnu. Ok, lehne si na zem a hodu na něj ještě plivne. A ty vojáci. Já ještě hodím na zem a střeluju. Ty vojáci, jak to viděj. Si schválně hodím. Mm-hmm. Protože tady fakt nevím. Jsi tady sám. Hmm? A je můžel seržant. Normálně v případě by zdrhli, ale vy jste knockoutovaný všichni, takže já to prostě musím udělat, ty kámo, jestli teďka mi teďka oni vždycky hodí kritik, píčo, já vole. Takže ten, co je na vrchu, co je nahoře, tak chodíme na to, jestli uteče nebo ne, pozitivní uteče, negativní zůstane. Ten první zdrhá. Ok. Sorry, já na to seru! A utíká pryč z mapy úplně do prdele. Jo, sežere, nevím, vole. Veverka třeba. A tenhle ten další... Kde jsou ty veverky teďka? Ten další... Zůstane. Ten další zůstane, už vidí, jak má kolem sebe ty mrtvoly. A... Prosím tě, udělej mi modrýho, jenom toho seržanta, jo? Já ho chci vidět. Jo. Díky. Kámo, a teďka... 1v1. 1v1. Kolik máš životů? 7. Kolik zbývá... Můžu vědět, kolik zbývá Trous na Narsely? Jako kolik zbývá kol na hození? Každý má zatím jeden trou. OK. Neřeknu jak. No jasně. Ty pičo, ty vole! Lučišník se podívá. Má orosený čelo, ty tam flušeš na toho a on... Štípletí. A hodu si znovu fluše na toho týpka, ale všimne si a odrazí to. Takže nedostáváš damage. Nice. A další teďka je Chris. Já nevím, jak to takhle funguje, ale vždycky, když hodím kritik na ten na saving throw, tak dávám, že se automaticky probudí. Takže ty se probudíš prostě, protože jsem hodil kritik na saving throw. Nice. A kdybys hodil kriticky negativní, tak automaticky umírám, nebo? Jo, aby to jako... Já jsem rád, že jsem up, ne, ale... Nestěžuji. Takhle to nedělám. On to dělá každý jinak, já nevím. Tady hráči to budou třeba hrát jinak, ale ten kritický 20, já nevím teďka, jestli v pravidlech nebo ne, ale vždycky dělám, že se jako probudí a negativní ne, zase nechci být okay. Smrt. Ale probral ses, otevřeš oči
Nebo počkej, ty jsi měl kolik damage, ty jsi spíš stabilizovaný, neprobral ses, máš to zrný oči. No kam, já jsem totálně jako rozsekaný. Jsi stabilizovaný a teďka... je Hordur, no. Hordure, co budeš dělat? Já se chci schovat jakoby před tím lučníkem za kmen toho stromu, jakoby směrem k Narseli. A vytasím svůj svitek a použiju kouzlo léčivá modlitba. Ty vole, kolik máš kouzel, ty vole? Hey, já jsem si já jsem hodně útočil mečem. Ty jsou hrozně protáhlý. A vyvolání znamená, že 10 minut to musím vyvolávat. Vyvolání, jo, tam to je, myslím, že tak ne. Nepoužívám léčivá modlitba v tu případě. No. To je blbost teďka, co to, ne? To jsem nevěděl, že to trvá 10 minut. Tam je to napsaný? No, vyvolání 10 minut. Jsem nevěděl. Máš tam tu kuši furt. Na zemi hozenu. No, právě budeš chci zvednout. Na Narseli dám cantrip, ušetří umírajícího. OK. Abych ji stabilizoval teďka. Jseš u ní, uděláš to. Hele, to je nové na Hordura. Cítíš moradinovou kovadlinu. Cinkáme v uších. A jseš akorát, jako prostě, nejsi v přivědomí akorát. Mhm, to mám nulu. Máš nulu. A teďka teda je to mezi váma. Já si znova hodím, jestli ten týpek to udrží, protože je to 1v1. A jako furt je to prostě, on je ve stresu a myslím si, že furt by přemýšlel nad tím, jestli se na to má vysrat, už mu utekl jeden ten felák, že jo. A ne, on je statečný. On je statečný, bohužel, ale bude chtít trefit Hordura, ale bude si muset postoupit. Prolítne to a nic se netrefí. Tak. Hordure. 1v1, co budeš dělat? Dej mu bídu. Já se tohle kolo asi na sebe... Na sebe mám ten rapír, ne? Nebo něco? Ne, já teďka na sebe použiju... Šeptání z záruky. Jo, pardon. Použiju zhoj zranění na druhý úrovni. Mhm. Tohle kolo. Už mi dochází kouzlo. A hezky hraje, to chytře. Takže... Jo. No je válka. Takže se healuju, jo, tohle kolo. Mhm. To je... Jo, plus 19 HP mám. Čo dobrý ty vole, to jsi full, ne? Mm-mm. Ne. No má víc vlastně. Tam běží ty kartičky, my to tady nevidíme. Teď. Mám 26 HP teďka. OK. No tak to je... Rošlehy. To doblatíš. Dobře no, tak teďka... Vy furt spíte. Dobrou. A... Hodíme, jestli znovu bude chtít fightit s tebou, nebo ne. To a jde. Borec, jsem hodil critical 1, což znamená, jakože já samozřejmě negativní, znamená, že zůstane. Takže on ještě do toho dá úplně všechno. Já na něj řvu, tak pojď! A mlátím tím mečem do toho skleněnýho štítu. A ta síja, chce tě trefit. Letí šíp. A ty tím mečem jenom rozsekneš ten šíp. Nazdár. Hordure, co budeš dělat? Použiju cantrip posvátný plamen, styčím takhle meč do vzduchu a namířím na něj. Aha. Na kolik to je sáhu? Na 12. Trošku tě posunu dopředu, jo? Jo. Tam tě k tomu seržantovi. Musíš přehodit 13 na obratnost. Hmm. Ty vole, on je slučišník, veď, to je píčovina. Slyšíte kovadny. Tum, tum. A borec jenom. Sakra. A nic. Týpek, znova na tebe. Bude chtít utýst nebo ne? Teď to už stálo život, vole. Kurva, co tě je smrdé, vole? Týpek, bude tě chtít trefit. Zase mine. Teď se ani netrefil. Hordure, co budeš dělat? Zachraň tuto epizodu, dělej. Já k němu ani nedoběhnu, kámo, protože jsem trpaslík. Takže používám... No používám zase posvátný plamen, no, cantrip, zkusím to, jestli to třeba to posere. Já hodil 1. A já nevím, jestli tady dvojnásobí damage. Cože? Že já jsem hodil 1, tady se asi nedvojnásobí damage, takže normálně... Jako pro mě? No normálně, no. Hážu, no. Čtyři damage.
srazí ho to na zem. Leží na zemi. A jde do toho prostě vším, co má prostě. Znova pouším mečem do toho. Šmejde! Tohle je za seržanta. Ani hovno. Jak to odrazíš? Letí ten šíp přímo na tebe, přímo do obličeje. Dělám Matrix, kam. Totální Matrix. Pro mě to jenom vousem. Posvátný plamen, kam. A nebo chodí a tasí plameny, vole. Jak čuráci. A vždycky se chci poposunout o tři třeba. O tři. To zpětně to neuděláme. No zpětně ne, teďka až. Dáme takhle, ne? Ty máš tři speed? Čtyři. No čtyři, jak to ale o tři. Ale okej, okay, trefuj se. Trefuj se. 8. Max, co mu můžu dát na tohle kuzu? Tak popiš, jak to zabil. Jo, ty vole! Natáhnu ten meč úplně, podívám se na Moradina, poprosím ho, ať mi dá všechnu svoji sílu a sestřelím ten posvátný, to zářivý světlo na něj a jeho to totálně sežehne, že se rozpustí tam. Slyšíš pum pum, frajer, a dá ti sílu a trrr, a vidíte jen takovej svítivej prostě, jak to říct, výtrysk prostě světla, který ho srazí do země. Trrr, to zaráží do země. Trrr, trrr, prostě bouchne, borec tam není, je mrtvej. Tak. Jak vy jste na tom? Ty seš? Máme nulu. Stabilizovaný jsme oba dva. Oba dva nulu. Jo, ale jezevec má nulu. Pardon, jezevec má nulu. Kámo, na jezevce mi nezbývají spely. Zbývají mi dva spely, kámo. Modlitbu, kámo, a potom jezevec. Jo, modlitbu. A jo, můžu dát modlitbu, kámo. Top. Tak to můžu jezevce vlastně. Vzpomněl si Hordur. Vy stojíte, nebo ty stojíš, a tvý přátel leží, všude je krev, strašně moc krve. Já taky zakrvácený a unavený z boje pokleknu se svým svitkem a začnu vyvolávat léčivou modlitbu. Mhm. Ale zůstanu stát u blíž Krisovi a Narsely, protože to je jenom na 6 sáhů. A skipnem teda těch 10 minut toho vyvolávání a léčím teda až 6 tvorů, takže léčím sebe, Krise a Narsely. Mm-hmm. A to je 2k8 plus oprava plus 3 za tu moji tu. Takže 12 HP každý. A jezevce ne? Jezev nedosáhnu, je to na 6 sáhu. Můžu přitáhnout. Tak já nevím, jestli mi to dovolím. Teď ti to dovolím klidně. Jo, tak přitáhnu, tak vezmu jezevce a donesu ho k tomu. Ještě okay. K těm jejich tělům. Můžu všichni dostávat 12 HP, já jsem full. Tak všichni se probouzej. Kurva. Probouzí se ten jezevec a... Cítil jsem se mrtvej. Já taky, jezevče. Ale co se stalo s tamtíma koulema toho cápka? Tohle se... Totálně se mi vysal. Tohle se nám moc nepovedlo. Příště musíme být lepší. No příště na tím musíme přemýšlet trochu kámo chytřej. A já ready vyléčenej s full hápem a nevím o čem mluvíte, já jsem ready. Totálně jsem nahypovaný. Hordure, se to normálně nechce ani věřit, Hordure, ty jsi to tady celý zachránil. Hordure, ty jsi to zachránil. Ty jsi hrdina naší skupiny. Myslíš si, že bych měl být lídr teďka? Já si myslím, že bys měl být vždycky lídr Hordule. To cením. Vidíte, jak běží jezevec a bere nebohý tělíčko Karla. Nestihli jsme to. Nestihli jsme to, Jelan je mrtvej. Všechno je v prdeli. To jsem si neuvědomil. Snad. Karl. Podívejte se na Karla. Takový malý tělo. A tak silná duše. A je pryč. Já si myslím, že bychom měli pohřbít. Jo. To bychom měli. Ale počkej, co ty ostatní, tam už vidíte to dál nehoří. Vidíte vzadu, jak hoří ten oheň. Prostě vidíte, jak hoří ten les. A jo. No to asi nebude čas teď. Vezmi si kuši, co se tam válí dole, já jsem ji tam nechal. Beru si kuši, co tam válí dole. No je hned u nás vlastně, jakoby. Hele, asi, a běžíme zpátky. Asi oberem toho generála a zdrháme.
Jo, jo. Trest asi nezachrání. Loot, no. Já se rozhlídnu, jak to tam vypadá, kdo vyhrává, jak to se tam děje. Slyšíš různý rány, které se rozmíhají tím lesem a vidíš, jak tam prolítá druid nahoře a kástí různý kouzla. A hoďte si ještě předtím, než budu pokračovat na ten perception. Kdo hází první jeden? Hordur. Co dál Narsel, je? Tak já mám 19. Ty? OK, tak ho tam obíráš a najdeš 200 guldů. Tu. Klasicky. Řekněme, že to bude to různě rozházený, jakoby dohromady to 200 goldů. A je to nějak logicky, bude to 193 goldů a 5 stříbrných a 5 měďáků. Okay. A co jsi našla si další, tak si našla knížku, na který je růže. Uh-huh. Našla si klíč? Nevíš, od čeho je ten klíč? Uh-huh. A jeho tabák, co kouřil. Uh-huh. Takový, prostě. Pak samozřejmě mít zbraně, jak chcete. Armor nebo takhle. Tak jako taky nemůžu mít jeho meč, takže... Já si nic neberu. No taky no, ne. Tam, není tam někde žádná lepší zbraň pro mě, veď? Než ten longsword, jakoby. Žádná no, sekira, nic tam není, teďka. Ne. Maximálně ten armor, no. Kdybys chtěl, jakoby... To mi bude velký, ale ty máš ne? Ten plus jedna, že jo? No. Ty máš, kolik ti dává normální armor? Já nevím, já mám armor plus jedna, já nevím, kolik mi to přímo dává. Předtím mi dával... Máš jaký armor? Ten vylepšený. Drátěnou zbroj 16 plus jedna teďka, mám to vylepšený. Ty nemůžeš mít heavy armor, viď? Ty máš ne, jenom, ne. No, tak to tě k ničemu. Lehké, střední a štíty. On má totiž ten... Jo, mám těžká zbroj, já to mám vlastně... S tím, že jsem horský trpaslík, myslím. No, tak ty máš... A vejdej se do toho? No právě, to nevím. Třeba upravit asi. My jsme to těžko zbroj pak dopisovali, protože jsme to zjistili nějak. Ty máš normálně 10. Kolik tam máš teďka? Teď máš 10 plus 1. Co? Čekaj, kolik máš teďka armor? Teďka máš 19, veď? No, mám 16. Víš, já už nevím, kámo. 16 plus 1, 17, jo, 16 plus 1 plus 2 štít. A 16 ti dává ten armor? 16 mi dává armor, ale teďka mi dává 17, protože mám armor plus 1. Co to máš za armor, kurva? No ten vylepšenej od toho. Já mě by zajímalo jen, co to bylo předtím za armor, víš? Drátěná zbroj, tady mám. Drátěná zbroj, jo. Tak chvilku. A mám závod samozřejmě 16. A kámo, ten štít, co jsi mi dal? Uh-huh. Když tam je napsaný, tak je štít plus jedna. Tak máš plus tak jedna. Takže mám celou dobu 20, kámo. No tak vidíš. Tak to jsem nevěděl. Ty máš 20 armor class? No, ale nebudem to řešit, ona by ti byla velká, takže... No. Teď to nebudem řešit, nechci zdržovat hru. Tak vy ho tam obíráte a v tu chvilku... Přiletí obrovská sova. A vyběhne tam kozák. Co se to stalo? Co se to stalo? Všechny nás tady malem povraždili. Karl to schytal. Zautočil na les. Pit to schytal. No teď to nebudeme řešit. Hele, vidíte, jak běží armáda vojáků, kde jich je třeba 50 prostě. A běží přímo. A on řekne jenom. Teď to nebudeme řešit, já se o ně postarám, nebo... Vemte aspoň Karla. O Jelena se postarám. Sovo, vem ho. Nevím, jak se jmenuje Sova, zapomněl jsem. Simír, vem ho. Simír ho cvakne do těch a začne tam jakoby tak poletovat a řekne mu jenom. Leď! Simír odletí. Já jdu pro Karla. Vemte Karla a tady. Takhle dá někomu z vás dopis a řekne. Tohle to potřebuju, abyste dali jemu příteli do laderu. Jakýmu příteli? Ten přítel se jmenuje Kurňa.
Je to generál. Jmenuje se Talgron Bronzboot. Cože? Talgron Bronzboot, je to trpaslík. Talgron? Talgron. Tulgron. Tulgron Bronzeboot. A potřebuji, abyste mu to dali, aby varoval mě z koradu. Já nevím, jestli to zvládnu, jestli to tady zvládnem udržet, ale budeme se snažit. Beru si ten dopis. Doladir je jedno z mála měst, který se ještě nepřidal na žádnou stranu a byli bychom rádi, kdyby to tak zůstalo. Už si to někdo vemte! Já jsem si to vzala, já ho předám. No a... Snad se ještě někdy vidíme, Kozáku. Snad se ještě někdy uvidíme. Bylo to fajn. Děkujem ti za všechno, Kozáku. Jo, už běžte, už běžte, utíkejte. Pozor. A jak běžíte, tak jenom vidíte, jak těch 50 různých vojáků běží a on jenom vytvoří ze země takový trny, který udělají obrovskou zeď a snaží se to udržet a jenom říká, běžte, běžte! A získal vám čas. No my zdrháme pryč z lesa přes tu bouři. Zdrháte a jak běžíte, běžíte, rychle běžíte a vlastně kolem vás takhle projítávajte stromy, jak běžíte kolem nich rychle, tak jenom vidíte, jak na těch místech prostě bojujou ty zvířata, který se sotva bránějí s těma vojákama. Většinou vidíte prostě, že to nepřežijou. Vidíte někde nějakou smečku vlků, která tam byla, kterou jste nepotkali a ty teda naštěstí vyhrávají, roztrhávají tam na sračky ty vojáky, ale po většinu vidíte, jak ty vojáci prostě mordují tu zvěř, chodí tam, zapalují to tam a ve vzduchu vidíte, jenom projít na ta sova, je tam prostě bitva. Tam bitva a čím víc se zalujete, tím víc těch vojáků se za váma objevuje, ale vás si nevšímají a vy probíháte. Běžíte nějakou dobu, chcete se to odehrát ten běh nebo něco? Já jsem v koncích. Já jsem vydeptaný, já jenom prostě běžím. Mám vyčerpanou sílu, unavený. Běžíte a vylejzáte z lesa a před váma je taková jakoby propast. Vidíte, že dole se dá utíct, ale není tam přímo cesta. Budete muset se nějak dostat nějakým způsobem dolů. Je skála prostě dolů. Slyšíte zvuky. Nemáte pro vás někdo? Jako já tam se skočím, ale nevím co je. Já nemám pro vás. Já nemám žádný pro vás. Já taky ne. No. Tak poběžíme aspoň po délce a uvidíme, jestli tam nebude někde nějaký žebřík nebo něco. Jako já se dolů dostanu. Ještě třeba? Ale vy ne. No, asi nám nic z jiného teďka nezbývá. Tak běžíme prostě podél té propasti. Tak jo. Běžíme podél té propasti a koukáme na nějaký schody nebo na nějakou možnost tam nějak dostat dolů. Běžíte a teď bych chtěl... Je tam voda? Hoď si... Dole voda? Ne, je tam normálně prostě cesta, jenom okay. Prostě na takovém útesu. A vy nemáte tam nikdo pro vás, běžíte prostě podél. Běžíte podél a... Hoďte si... Někdo na investigation. Si hodíš? Jo. Šest. Chris nevidí nic. Běžíme tudy. Běžíte dál. A furt ta cesta se nezměnila. A vidíte, že někde tam v pozadí je ještě hustější les, který to tam obklopuje. A jediný, čeho si všímáte, že už na dohled je ta bouře, která jakoby vypadala prostě uměle vytvořená. Jen na jednom určitým místě. Ale před váma je furt ten útes. Co uděláte? No musíme běžet dál tady, jako nedostaneme si jinak dolů. Máme dvě jako možnosti, jak to, kudy to oběhnout. Buď půjdete teda podél. Kdybychom se vraceli, že jo? No, buď zpátky podél, nebo nějakým způsobem dolů, že to sešplháte, nebo tak. Máš ještě nějakou vodu? Má to... Zase tak velký to není, jak 10 metrů to bude. No, to vás zláme, že jo? Na co potřebuješ vodu? Já nevím, bych skočil do vody, jak v Minecraftu. Tak jak se chceš dostat jinak dolů? Já to můžu chytráku. Já bych běžel dál prostě. No běžíme dál určitě. No, tak běžíme dál. Běžíme dál stejným směrem. Hlavně, ať už jsme pryč odsaď. Běžíte dál a vidíte, jak přicházejí i váleční mágové. Začínají tam celý srovnávat se zemí. Bojují tam všichni ty malý zvířata různý s tou armádou. A je to fakt, kde vidíš, že je jednoznačný vítězství pro tu armádu, že se prostě postupně dostávají blíž a blíž. A vy se teda naštěstí dostáváte na kraj toho lesa po nějaký době a tam už jako vede cesta dolů. Vede cesta normálně dolů po cestě. A běžíte. Tak, chcete nějak někam zamířit, něco najít, hledat nebo takhle? No, sebíháme a hledáme prostě nejrychlejší cestu do té bouře, ne? Jo. Jo. My taky pro věk, no. Nějakou prostě nejvíc přímou cestu do té bouře.
běžíte a dostáváte se na místo, kde je před váma takovej úzký most, který je přesně na půli té bouře. Máte ten, jak to říct, ten lanovej most a je přesně na půli té bouře. Vidíte, že v té půli vlastně naproti vám je to dost běsilý a ten most takhle hejbe sem a tam. Co budete dělat? Doufám, že se z vás někdo nebojí výšek. Já bych první. Šel, já věřím Kozákovi, že máme ty věci, co nás ochrání a pustí nás to hít. Já se přidržuju a jdu první. OK. Jdete společně? No, já bych šel po jednom. Po jednom. Tak já jdu do první. Je to úzký most? Je to úzký most. No, tak po jednom. Tak já se přidržuju a jdu tam do té bouře. Dokud nebudete na druhé straně? No. Po jednom. OK. Tak, Chrissy, já bych si chtěl, aby si zhodil Dexterity saving throw. Ne, Dexterity. 20. Chris v pohodě, ani to s ním nehne, a když na konci to fakt už háže s tím tím, s tím mostem, tak ty si všímáš, že jak je to rozvyklanější, takže na konci ty kusy toho lana praskají. Ale doběhneš na druhou stranu. To lano na konci praská, musíte si pohnout. Jo, já jdu dál, já jdu druhá. Jak starajte si je vintrou? Zaspojte na mě. 25. Narcelia ladně, jak kdyby nic nevážila, ani se ten vlastně most nehne pod její váhou, proběhne na druhou stranu. A já zkusím přidržovat to lano. Here we go again, s výhodou. S výhodou? Já se chci rozlídnout, jestli nemám fakt jinou možnost, protože vím, že nejsem stále tomu úplně skvělej. Jestli to není jiná cesta. Hoď si investigation, jestli by něco šlo. Dělej Ordure. Kritická jedna. Aha, no. Ordure, ty nevidíš ani do stranek, prostě jediný, na co se soustředíš, je tvůj strach z vejšek a to, co máš před sebou. Křiče na ně, ať mi předržujou ten držím ve tělo, no, dělej. A to. Normálně, kolik máš? Ty máš... Tam není nevýhoda, veď? To je saving throw? Mhm. Mám minus jedna, no, prostě. Pojď. A hážu s výhodou, jsi říkal? Jo. Tohle už jsme jednou zažili. S výhodou, jo? Ano. Tak pojď! Tak pojď! Tak s výhodou 5 jsem hodil, no. Já jsem hodil 6 a 3 a mám minus 1. To není možný! Ty vole! Vy i když to držíte, tak Hordurek na to vleze a všechny, jak to držíte, tak vás to všechny stáhne a držíte se toho společně. Vezme vás to na tu stranu a vy teďka visíte na tom mostě a koukáte dolů, kde je propast a nevidíte nakonec té propasti. Já vytáhnu svoje křídla a letím nahoru. Když se dostane nahoru. A začnu pomalu je zkusit tahat ten žebřík, což mi asi mi nepomůže, ale budu tam aspoň takhle s rukou čekat. Narcio, ty jsi zdatná, vyšplň nahoru. Já zkusím akrobaticky vylíz nahoru. Okej, hoď si. Akrobacie. Ty vole, Hordure. Ty vole. Co je? Co se dělá? Jednička. Klouže to. Narcelia padá dolů. Krysi, Hordure, co ty budeš dělat? No já zkusím vyšplhat. Já zkusím vyšplhat. Já nevím, co mám jinýho dělat. Hordure, pojď. A na co to je? Na co? Na akrobaci. 2. Ty i když to držíš, Krysi, tak vidíš jenom Hordurek, jak mu to ani nejdeš plhat, jak je těžké a jen se pustí. Popiš to. Já tak koukám na Chrise, teď snažím se šplhat, ale jak je tam ta bouře, je to mokrý a já jak jsem těžký, tak mi pomalu prokluzujou ty prsty, už mě to pálí to lano. A pak už jenom to vzdám a povolím to a pouštím se dole, jenom padám. Vidíš, jak tý přátelé mizej ve tmě a tady je konec naší epizody, druhé části. To si děláš prdel! To si děláš... Po tom všem! Ty vole! Já vám už seru na nějaký akrobatický mosty a propasti. Já mám prostě plus 6 a hodím jedničku. Ty vole! S výhodou 6 a 3, top. Pokud chcete vidět celý epizody bez
bez reklam a bez vlastně rozdělení najednou, tak běžte na naše Hero Hero, je to v popisku. Pokud chcete s náma pokycat, tak nám napište na Discordu, tam máme chat, kde se takhle povídáme o hrách nebo o D&Dčku. A vidíme se zase příště. Vidíme se příště. Vidíme se jedna v jedna solo s Chrisem. Mějte se. Čau. One to one. Čau, čau. Urdure, Narselio, slyšíte mě? Třeba po několika hodinách slyšíš jenom Trenéja, rýmíte! A začne tam křičet někdo bolestí. Přibíhá k tobě, chytne tě pod krkem. Musíš mi ukázat, kde jsou. Musíš mi ukázat, kde to je. Nějakou naději musím mít, nemůžu ji tady nechat. Já jsem si celou dobu myslel, že duergaři jsou takový sráčové a ty jsi ještě horší. Ty jsi měl keci na trpasíky. To je možná ten důvod, proč vás nemají v lásce. Hej, klid, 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 kl